Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát budeme počítat povrch jehlanu. Máme spočítat libovolnou stěnovou výšku. Stěnové výšky máme celkem čtyři. Já si tady v každém trojúhelníku jednu. Já si tady jednu vyznačím. Je to spojnice středu, základny, podstavné hrany, chcete-li, a hlavního vrcholu. Máme ji spočítat. Co víme? Víme, že délka podstavné hrany je 20 cm. Podstavná hrana, vyznačil jsem modře, měří 20 cm. Protože se jedná o pravidelný čtyřboký jehlan, podstavou je čtverec. Každá z těch podstavných hran bude měřit 20 cm. A známe tělesovou výšku, kterou jsem označil žlutě, že má 30 cm. Červená úsečka počítám, modrá a žlutá vím, znám. Musím opět si v tom nalézt pravouhlý trojúhelník. Jak vidíte, já jsem ho nalezl. Zde je pravý úhel. Přepona je tedy stěnová výška. Jedna z odvěsen je výška a druhou odvěsnu mohlo by se zdát, že neznám. Ovšem, tato vzdálenost je polovina A, neboli A děleno dvěmi. Jo, tady je pak ta druhá polovina. Takže tato vzdálenost měří 10, i tato vzdálenost měří 10. Pro větší představu si překreslím ten vnitřní pravouhlý trojúhelník. Takže zde tělesová výška 30, jedna z odvěsen, označím si písmenkem B, 10 a počítáme přeponu, neboli stěnovou výšku, označíme si třeba písmenkem X. Vyznačíme pravý úhel a jdeme počítat. Počítám přeponu, takže budeme sčítat. Zapíšeme obecný zápis. Dosadíme konkrétní hodnoty. Následně umocníme a sečteme. Po sečtení musíme ještě odmocnit a odmocněna z tisíce je přibližně 31,62 cm. Spočítal jsem tedy velikost přepony, nebo v našem případě i velikost stěnové výšky. Spočítal jsem tuto vzdálenost. Už vím, že je 31,62 cm. Za A tedy mám splněno. Za B spočítej obsah podstavy. Mám spočítat obsah podstavy. Co je podstava? Podstava, změním si barvičku. Podstava je v podstatě čtverec. Toto je podstava. A já mám spočítat její plochu. To je velice jednoduché. Obsah podstavy spočítám jako A krát A, dosadím konkrétní hodnoty a vynásobím. Mám tedy splněno i Bčko. Obsah podstavy je 400 cm čtverečných. Poslední, co musím, spočítat celkový povrch. Celkový povrch je součet čtverce a čtyř trojúhelníků. Musím tedy spočítat plochu jednoho trojúhelníka. Udělám si tady trošičku místa a hned se podíváme, jak to spočítáme. Potřebuji spočítat plochu trojúhelníka. Tak. Vyberu si třeba tento trojúhelník.
Tak, jeho plochu. Překreslím si ho zde. Tak, a vyznačím, co tedy vím. Vím, že jeho základna měří 20 cm. A dále vím, že jeho výška toho trojúhelníka, tato výška měří 31,62 cm. Jestliže znáte vzoreček pro výpočet obsahu trojúhelníka, máte velice lehkou práci. A krát VA děleno dvěmi dosadím, strana A je 20, její výška je 31,62. Vynásobím celých 45 zaokrouhleně děleno dvěmi. Opět vydělíme dvěmi a dostáváme 316,22 cm². Spočítali jsme ovšem plochu jednoho trojúhelníka. A plášť jehlanu je tvořen ze 4 trojúhelníků. Musíme tedy ještě vynásobit tento mezivýsledek 4. Já to tady pro jistotu ještě napíšu, ještě 4x, jo, 4x. A výsledek je tedy 1264 celých 91 setin centimetru čtverečného. To je tedy obsah pláště neboli těch 4 trojúhelníků. Známe obsah pláště a obsah podstavy a teď už nezbývá, než sečíst. Já si tedy přeci jenom ještě udělám místo. A dopočítáme tuto úlohu. Obsah se rovná součtu podstavy a pláště. Podstava je 400 a plášť je 1264,91. Celkový obsah je tedy 1664,91 cm². A to je, prosím vás, finální, konečný výsledek. Jo? Takže máme i C. Doufám, že se vám dařilo a že jste se v tom zorientovali. Mějte se.